Děčínští basketbalisté zahájili letošní play-off utkáním s vysokoškoláky z USK. Oba trenéři, tedy Pavel Budinský i Ken Scalabrone, měli k dispozici téměř kompletní sestavy. Z domácích do hry nenaskočil Jakub Houška, kterého trápí zranění ruky. U hostů pak chyběl Kizling s Feštrem. Skóre se v úvodních minutách přelévalo ze strany na stranu. V šesté minutě po rozehrávce Sandersa s mečí srovnal skóre Pavel Houška 9-9. Minutu před koncem prvního kvartálu zvyšoval Tomáš Pomykálek úspěšným pokusem za 3 body. USK se dotáhlo, ale poslední slovo měl Admir Alič, který přidal další trojku. Vstup do dalšího dějství Děčínu nevyšel. Po 3 minutách si Pavel Budinský musel svolat své ovečky na bojovou poradu. Ta měla doslova blahodárný účinek. Stria spolu s Aličem přidali každý po trojce. USK se snažilo, ale válečníkům ze severu nestačilo. Čáru za prvním poločasem udělal John Boyer, když se trefil za 3 body. 37-24. Děčín po přestávce nepolevil a dál předváděnou hrou bavil nejenom sebe, ale hlavně diváky. Vůdcem válečníků se v druhé polovině stala hrající legenda basketbalu Lavelle Sanders. Ve 24. minutě trefil první trojku, aby o 2 minuty později přidal další. To platil mezi týmy už 20-bodový rozdíl ve prospěch domácích, 48-28. Týmu USK se ke konci čtvrtiny podařilo skorigovat dílčí výsledek na 53-35. Pražané i přes tento nepříznivý stav nic nevzdávali a dál se tlačili do útoku. Ve 33. minutě domácí obrana zapomněla na Jiřího Slavíka. Na to se Děčín po důrazné domluvě kouče Budínského oklepal a opět začal bodovat. Náskok se mu sice nedařilo navyšovat, ale do konce utkání se mu podařilo udržet dvojciferný rozdíl. Po 40 minutách hry se tak Děčín mohl radovat z vítězství, díky němu se ujal v sérii vedení 1-0. Podle Pavla Budínského byly rozhodující trojky, těch Děčín zaznamenal hned 12. Dneska hrálo 40 minut zónovou obranu a tím nás nutilo ke střelbě z dálky. A my jsme se zkoutvořili sezónní rekord, že jsme dali 12, takže oproti jejich 2 proměněním to je určitě rozdíl a jsem moc rád, že to kluci zvládli, protože kdybychom nám nedávali, tak by to bylo mnohem těžší. O nedostatcích má trenér jasno. Do příštího utkání se chce zaměřit především na útok. Není důvod nic měnit na obraně, tam jsme pracovali celkem tak, jak jsme si řekli, ale spíš ten útok, aby byl trošku barvitější, aby jsme hledali ještě lepší pozice, aby jsme taky dokázali ten míč dopravit tam, kde prostě jsme schopni ještě skórovat jednodušeji než jenom střelbou z dálky. Domácímu publiku se děčínský válec představí opět v pátek, tedy 20. dubna. Pro Sportovní televizi Tomáš Lučkov.